Ahoj, takže vás vítám u druhého tutoriálu na skákačku. Tady toto bude i samostatný tutoriál, jak udělat, aby se ruka otáčela nezávisle na hráči, ale na tenhle díl potřebujete mít profesionální verzi GameMakeru neboli koupenou verzi GameMakeru. Takže vám to z light verze nepůjde, budete mít koupenou. Takže některý se možná zklamal, ale jinak to prostě nejde, jde to, ale hra bude hrozně, jak bych to řekl, náročná, bude se možná sekat, nezvládne to možná GameMaker. Já vám potom ukážu, jak to obejít, ale bude to opravdu hrozně těžké. Takže se do toho pustíme. První, co jsem si udělal, tak jsem si udělal, změnil jsem si split hráče. Jo, jinak tady tento díl můžete klidně přeskočit, protože já se to snažím udělat tak, aby vám to šlo i na těch neoriginálních verzích, takže si to nezmění nějak hru, ale akorát se bude ruka jinak hýbat. Takže můžete tento díl přeskočit, nebude se vám tam hýbat ruka, budete mít jiný obrázek, ale nebude to mít důsledek na celý průběh hry ani tutoriálu, takže tento můžete přeskočit, jít na další a nemusíte tam mít tu ruku. Takže první, co jsem si vytvořil, tak byl split hráče jiný, stáhl jsem si z internetu, trošku zvětšil, takže je takový low quality, ale tak já nehledím na grafiku a hlavně dělám tutoriál. Takže tady je složený ze 5 obrázků. A první, co uděláme, tak si nastavíme střed tam, kde chceme, aby začínala ruka. Tak druhý, co uděláme, tak si uděláme split ruky, ten jsem udělal z té postavy. A zase si střed nastavíme tam, kde chceme, aby byla ruka přepísená k tělu. Tak, teď si vytvoříme nový objekt, pojmenujeme ho o ruka, dáme tomu split ruky a event step, dáme end step, ne step, ale end step. Ono to dělá na konci všech podmínek a je to rychlejší. A já vám to udělám přes ikonky. X bude, nebo ne, uděláme to přes kód, ono je to přehlednější. Takže dáme x rovná se ohráč.x. Já vám to potom vysvětlím. Tady ještě se přejmenoval. Tak. Co to znamená? Takže je to úplně stejný, jak jsme nastavovali. No, je to úplně stejný, jak kdybych to nastavil přes tady toto. Jo, prostě změní se pozice. A vlastně x se změní na pozici ohráč.x, y se změní na pozici ohráč.y, což znamená, že souřadnice x ruky bude úplně stejná jak souřadnice x hráče, souřadnice y ruky bude úplně stejná jak souřadnice y hráče a středy se dají k sobě. Tak, to bychom měli. Teďka si to zkusíme. Tady místnost a ruku vložíme nejvíc tam. Tady vypneme nejdřív delete a ruku vložíme tam, kde chceme, aby byla. To nemusíme, můžeme to klidně vložit tady, ale u nás se možná bude taková chyba ve hře, že pustí se hra a ruka se přesune sem. Tady má, takže lepší je to takhle. A spustíme. No, vidíme, že ruka tam je, ale hráč běhá, takže chcem. Tak. Takže tady hráči si nastavíme create a děláme to taky přes kontrol, ať něco naučíte. Aspoň základní nějaký příkazy. Dáme tam image rovná se 0.
To znamená, že obrázek nebude mít vlastně animace, že animace se dá na rychlost 0, tím pádem se animace neprovede. Takže obrázek se teďka nehýbe. Co dál? Takže teďka si nastavíme tu hlavní část a to je pohyb ruky step. Dáme normální step. A zase přes kód, protože to myslím přes ikonky už ani nejde. A nad touhle část musíte mít ten originální GameMaker koupený. A uděláme to takhle. Image Angel. Rovná se point direction a bude tam. Ježiš, no. Tak, co jsem tam teďka nastavil? Image Angel je vlastně naklonění obrázku, nebo rotace obrázku, prostě jak obrázek bude natočený. A point direction je hlídání direkce, takže vlastně direkce. No, na to hlídání toho úhlu. Takže toto jsou souřadnice té naší ruky, jako úhel naší ruky, x, y, všechno 0. A tady je podle kterých se to bude řídit. Mouse x, mouse y. To znamená, že naše souřadnice nebo náš úhel se bude řídit podle toho, jak bude natočená myš x a jak bude natočená y. Tak to vyzkoušíme. Tak. To mám špatně. Jo. To ne tečka, ale... No, omlouvám se. Tak a vidíte, ruka se otáčí. Otáčí se nezávisle na tom, jak je hráč. Otáčí se vlastně o tom, kde je myš. Všechno funguje. Teďka ještě nastavím otáčení hráče. Když dám left a transform split. No, dám si to takhle. Tady definujeme ještě. Definujeme ne proměnou, definujeme část, prostě definujeme ne příkaz, sakryš. Definujeme věc prostě, směr, která nám bude hlídat, jestli je směr doleva nebo doprava. A jestli ještě dáme vysvětlitky. 0 rovná se doprava a 1 rovná se doleva. Jo, jenom aby jsme věděli. A teďka tady si to uděláme pomocí ikonek. Pokud směr bude doprava, tak se nám obrázek přetransformuje a x-scale bude -1, což znamená, že se nám obrátí nebo přetransformuje doleva. Teď je x-scale 1, což znamená, že normálně. -1 udělá, že bude mít vlastně velikost do minusu, což znamená obráceně. A tady si zase nastavíme, že pokud bude směr 1, což znamená doprava, ne, doleva, směr 1 znamená doleva, tak se nám přetransformuje na scale 1, což znamená, že se vrátí do normálu. Tak,
Uvidíme. A nefunguje nám to zpátky. A rovnou, takže tady se musíme vrátit na Windows 1. Vrátím. A ještě si to samé nastavím. Pro ruku akorát. Tady vám ještě ukážu. Když nastavíme global směr, to znamená, že tady ta proměna bude vlastně nastavená pro všechny objekty. Definuju to v jednom, ale bude to nastavené pro všechny objekty. Jinak by to platilo jenom pro tento objekt. Tady si to taky změním na global, bude to tak lepší. Tak. A dám to do ruky. Tak. A dám si tam podmínku. Tady globál směr, to bude 0, to znamená doprava, tak se posuneme do -1, to samé se uděláme i pro doprava 1, a teď by to mělo fungovat v pořádku. Jak vidím, stále mi to nefunguje zpátky. Jo, tady je chyba. Ano, takže ještě tady si nastavíme. Na 1 a tady směr se nastaví na 0. Co jsem tam zapomněl dát? Takže teďka máme global směr 0, což znamená, že je hráč otočený doprava. Zmáčkli jsme šiftku doleva, ale global směr byl furt 0, což znamená, že byl furt v té proměnné otočený doprava. Takže jsme museli nastavit na 1, aby se nám otočila i v té proměnné doleva. Jo? Tím pádem nám to tady kontrolovalo, že pokud 1, tak se to zase nastaví na 0, čili doprava. Samé si musím ještě nastavit tady. To tam vlastně už nemusím nastavovat. Už tam máme daný. Tak. Tím pádem je výhoda globální proměny, že změní se to v jednom a změní se to lepší. Tak. Nezměnilo. Jo. Ano, takže tady 1. Tak. Tady máme chybu, jak jsem říkal, na 1. Ano. Tak. A teď vidíme, všechno funguje tak, jak chcem. Hráč otáčí, zbraň se taky otáčí. Takže všechno funguje podle našeho plánu. Ještě, co udělám, tak udělám animaci. A to udělám jednoduše, že když držím tlačítko doleva, tak vlastně bude probíhat normálně. Tak se nasadí normálně sprint hráč, bez jakéhokoliv zdržení, těch animací, takže image speed bude normálně na 1. Tady nastavím to samý. A ještě si tam dám keyboard, no key a no key. Což znamená, že když nebudu držet žádný klíč, nebo spíš klíč, žádnou klávesu, tak image speed bude na 0. Tak.
A to bude pro tento díl všechno. Doufám, že se vám líbil i přes chyby. A doufám, že příště se vám bude líbit ještě víc. Tak, naschle u dalšího dílu. Ahoj.